Je už mnohaletou tradicí, že motorkářská sezóna se zahajuje v Poděbradech. Nejinak tomu bylo letos, a tak se centrum lázeňského města v sobotu 2. dubna zaplnilo nádhernými stroji na dvou kolech. O tom, jaké to je takovou akci pořádat, jsme si povídali s jedním z organizátorů, Kamilem Bernardem. Dneska je tady 18. ročník jízdy Praha Poděbrady, už je to tradiční jízda, zahajuje se tím motorkářská sezóna. Ročník je sice 18., ale tradice celý téhle akce sahá do roku 1931, kdy jsem banda nadšenců jezdila, a možná proto to hlavním organizátorem je Harley Davidson klub Praha, což je nejstarší Harley Davidson klub na světě, a HOK, pražský chapter Harley Owners Group, což je v podstatě motorkářský klub založený fabrikou Harley Davidson. Jak říkám, je to tady po 18. zahajujeme sezónu a doufám, že ta sezóna bude skvělá. Uspořádat tak rozsáhlou akci musí být organizačně hodně náročné. Jak se vám to každý rok daří? Je to rok od roku složitější. Pamatujeme doby, kdy nám stačilo jedno razítko a nahlásit to na jednom úřadě. Dneska musíme běhat po několika úřadech ve všech krajích, ať je to policie České republiky, ať je to městská policie, ať jsou to krajské úřady. Razítek je víc a víc a myslím si, že příští rok jich bude zase o několik potřeba navíc. Na lázeňské kolonádě jsou zaparkované pouze motocykly Harley Davidson. Máte tušení, kolik jich tu může být? Z Prahy nás vyjíždělo víc než loni, nebál bych se říct přes 200 motocyklů, a každá benzínka cestou, kterou jsme jeli, byla obsypaná, takže myslím si, že těch Harleyů tady bude hodně, to je to správné číslo. S příchodem motorkářské sezóny vždy zhoustne provoz na silnicích. Co byste vzkázal nejen motorkářům, ale i ostatním účastníkům silničního provozu? Jezděte opatrně, dávejte na sebe pozor, buďte ohleduplní, jak motorkáři, tak ty v plechovkách. Jsme rychlejší, motáme se někdy mezi autama a jsme rádi, když nám někdo uhne. Motorkáři, poděkujte každému, kdo vám uhne, a hlavně na začátku příští sezóny, ať jsme zase všichni.